Pepiček, jak vidíte, jako pana Štíhly, 16 let neviděl chleba. Když si někde báby vyprávějí o pečivu, tak si utíká aspoň poslechnout. Ráďa proti němu ještě vůbec není na světě, takže je v pořádku. Ládenci, podívejte se. Vy jste takové výrazné postavy dvou kolektivů na Vlachovce, na Výsluní. Máte velikánskou obec. Velikánskou obec posluchačů. A jsou mezi nima zvědavci. Rádi by věděli, jak jste na tom... jak bych to řekl... Box! Já bych hrozně rád, aby to vypadalo jako udávání, ale Josef je na to mnohem líp. On měl loni 200 Vlachovku a já jsem měl Výsluní zatím jenom 4, takže v balíku je jednoznačně on. Jo, ano, já jsem v balíku. Přede mnou na Praze 6 jsou už jenom 3 lidi. Jeden inštalatér, jeden zelinář a jeden vex... směnárník. Jak seš na tom ty, Vělane? No, podstatně hůř, to víš. Moc špatně. V Jevanech bydleli vždycky bohatý lidi, to víš, a kromě Karla Gotta, Karla Svobody, několika ředitelů a ministrů... Někteří už jsou penzionováni. Mohl bys mi, Láďo, udělat taky jednu laskavost? No, mohl bys si zaspívat tohleto? Krásně. Oči máš dobrý, ale ruce krátky, no. Jak ta koukány. Umíš noty? No, tak... Od té doby, co jsem zasloužil, jich pár znám, hele, tuhle třeba... Nebo až budeš národní, budeš umět všecky. Jen tak pro zajímavost, kdy ty už budeš umět všechny? Až po tobě. Tak začni. Tak jak plyne řeky proud, tak jak mrak jen umí plout, jako smetí roky letí rok, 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 rok. Proč ten čas, čas o nás do rozpaků přivádí? Proč rok se divíme, jak rok co rok se měníme? Roky dlouhými kroky kráčí dál. Proč ten čas, prosím vás, tohle to nám vyvádí? Proč rok se divíme, jak rok co rok se měníme? Roky dlouhými kroky kráčí dál. Ten čas, prosím vás, tohle to nám vyvádí. Proč rok se divíme, rok co rok se měníme, roky dlouhými roky kráčí Baby.